tak od 10 let už dělám s tátou, tady vlastně na dílně. Ale byl covid, takže nebylo tolik možností, ale pak jsem začala víc a víc chodit a začalo mě to hodně bavit. A právě jsem dala přihlášku na truhlařinu a skončila jsem jak na stavebce, tak vlastně i tady, no. Kluci byli takový divočejší, ale byli někteří kluci, kteří jsme našli, kteří byli v pohodě. Kamarádím se s nima, chodíme ven. A učitelé, ty jsou strašně moc rádi, protože to jen tak nevidí a mají radost z toho, že přišly vlastně další 2 holky, že vidí nějaký ten potenciál v tom. Ve třídě nás jsou 2 holky, jinak na celé škole nás jsou jenom 4 holky. Zbytek jsou kluci, no. Nejvíc mě baví právě to vrtání, který vlastně to nejrychlejší, ale musí to také člověk umět, že to není žádná sranda. Taky mě hodně právě baví CNC stroj, který je hodně těžký. Překážky. Asi to zvedání těch těžkých skříněk a to sice táta nechce, abych zvedala, ale já mám jakoby v tom sílu. Ale zase nebudeš to zvedat, protože jsi holka a takhle říká, já mám sílu, já to zvládnu. Jako.